Ahoj kamarádi, zdravím vás z vodního příkopu na Švihově. V 19.00 začínáme hrát na festivalu České hrady. Kesina, tady plave Kesina Součková. Já jsem tady s panem pořadatelem, který mě tady natáčí. Přijďte se sem podívat, pokud tady nejste v areálu, tak strašně rychle přijďte. Ještě spousta kapel, do noci spousta zábavy. Já nabourám teda bohužel do toho hradu, ale myslím si, že on to vydrží. Takže přijďte se podívat na hrad, na festák, na kapely a na nás.